lidi, tady Adisek35, vítám vás u dnešního prvního videa. Chtěla bych vám jako říct, co budu natáčet na svůj herní třeba kanál, budu natáčet hodně her, prostě normální videa. Dneska si děláme opening a pak si zahrajeme nějaký opening prostě waflí a pak budeme hrát různý Takže teď si jdu zvednout wafle. Takže teď tady máme wafle. Takže dejte prosím odběr na tenhle YouTube kanál. Dávejte hlavně lajky a dejte odběr i mému bráchovi. Okay. Takže lidi, tahle sezóna se mi mega líbí s těmi waflema a prostě nevím, jako co bych tomu měla ještě třeba líbit, ale tahle sezóna je fakt mega dobrá, takže tohle jsou asi poslední wafle. To můžeme teda otevřít. Teda wafle. Jo, když tak dávejte teda znova lajky, dávejte odběr, teda mému bráchovi telefonu samé podpůjko OFC. A včera, nebo předevčírem, vyšlo naše nové 2 videa, tak na ně dávejte lajky prostě. A ještě tak nám napište buď na můj účet do komentářů, třeba co bychom měli s bráchou příště natočit. A my to natočíme. Takže furt otevíráme prostě. Když tak na tomhle kanále budu hrát hodně Brawl Stars s bráchou třeba a budeme natáčet třeba nějaký video třeba nebo nějaký úkoly, které třeba napíšete do komentářů. Těch waflích je docela dost. Koukám se kolik, které ještě máme. Okay. Když tak, jestli jste se třeba ptali, jaký je můj nejoblíbenější panáček v Brawl Stars, tak asi buď třeba Nita, nebo třeba, nevím. Asi spíš nejlepší je pro mě Nita. Jo, takže mi když tak napište do komentářů, jakou mám natočit třeba s bráchou hru, nebo video. Nevím, jak dlouho tohle video bude trvat, třeba 10 minut, si myslím. Třeba nebo méně možná. Takže si tady otevíráme prostě wafle. Okay, a takže to máme. A teď si tady otevřeme. Teda, jo, ok. Ok. Jo, já tady přivítám bráchu. Takže čau lidi, mé jméno je Petříčko Foce. To je určitě mě znáte pod sociálními sítěmi, to je Segry účet, že jo? A bude tady prostě převážně natáčet prostě hry, prostě různý shorty, vůbec nějaký TikToky takový, viď. Prostě úplně všechno bude hrát, prostě bude natáčet úplně všechno, cokoliv jí to bude, vlogy, že jo? Tak třeba půjdeš do školy a něco takového, nějaký slizy a takový. Prostě něco, bude prostě převážet, dělat takový ten prostě obsah spíš pro holky, bych řekl, nebo jak? Nějak pro holky, ale jako pro kluka je spíš ten Brawl Stars, takže to Brawl Stars vždycky vyjde nový video. Jo, budeme natáčet někdy spolu video, takže... Když tak na Davida účtech budeme hodně natáčet.
Jo, to taky, ale vždycky, když natočíme na můj kanál mě video, tak to dáš i na svůj účet, že jo? Ty dvě, které jsme natáčeli, tak ty bohužel si nedala na svůj? Ne, to Nevím proč. nevím. A ty nechceš to dát? No, tak asi to dám. Ale tak jinak můžeš něco říct fanouškům, třeba kde natáčíš jinde na sociálních sítích a co děláš? Takže když tak natáčím i na TikToku a na TikToku, na Instagramu a na YouTube. Když tak moje jméno na Instagramu nebo na TikToku prostě najdete do popisu. Yes, a já bych teď dal, že si každý zahraje jednu hru. OK, Tak co si chceš zahrát? Za koho si chceš zahrát? První si zaberu, já nevím, ale první si asi dám. Jakože moje ségra, to je ten její ségry účet samozřejmě. Tak uvidíme, jaký to půjde. Se zajímá, co budeš hrát. Samozřejmě dneska už vyšlo videjko u mě na kanále. Jo. Velký opening a push na Trunka, což se koukněte určitě. Takže hrajeme teda Sola, já jsem si vzala Juju, nebo jak se to jmenuje. Takže když tak prostě píše do komentářů, co bychom měli když tak s bráchou natočit. Já bych dal, že když tady na tomto videu bude 20 lajků, tak třeba co? Nevím. Když tady fanoušci dají 20 lajků na tomto videu, tak co uděláš? Asi splním to, co nám napíšou do komentářů. OK, takže ten nejlajkovanější komentář, no všechny komentáře. Jo, vlastně nejlajkovanější komentář. Kámo, už jde po mě kit, Všechny komentáře. Kámo, už jsem prohrála. Sekra prohrála. Kámo, kit prostě. Jenom skill, veď. Takže teď jdu na řadu já a já si samozřejmě si beru Byrona a tak. Beru si Mortisa, no ne. Já si někoho, kdo má i na větší pohár, tak já si beru Stewa. Ona má sekra jako jít legendární skin, kámo. Máš docela dobrý skin, veď? A jak vždycky budeš každý den, budeš natočit aspoň jedno video, nebo jak to bude teda? Tak já bych třeba týdně třeba aspoň 3 videa. 3 videa týdně, jo? OK. Někdy třeba týdně natočím třeba 2 vlogy, no. 2 vlogy, jo? A jak budou vypadat ty vlogy? Co tam třeba budeš natáčet v tom vlogu? Třeba nevím, jak se připravuju do školy, a nebo třeba jak se připravuju na natáčení. OK. Dobře. Jinak mohli bychom tak udělat třeba videjka, jak uděláme si vlastně jako v Brancach, a nevím, jestli to ještě někdo hraje, jako. Co teď je populárnější Clash Royale, že jo? To taky máme, to bychom taky mohli dělat. Jo, to je to. Jinak řekni, proč se jmenuješ Alice hlavně. Já jsem měla Alice 35, prostě mi to vymyslel tak brácho. Alice 35, a já to mám třeba na sociálních sítích, na TikToku a na YouTube mám Alice 35. Prostě je to takový, no prostě taková normální. Ano, přesně tak. To je těžká situace tady. Já jsem docela zahrál v pohodě. Tak nic, hoši. Ono to docela bylo aj těžký, kámo. Tak nevadí. Tak něco teda řekni, končí dá video. Takže asi já bych ukončila video tím, že prostě dejte like, odběr na tenhle účet, dejte hlavně odběry bráchovi a u dalšího videa si čau. Čau.